Adamku, s kým spínkáš? Ukaž, s kým spínkáš. No? Ukaž mi myš. Jen. Jakože ven chce jít? Jo. Tak ukaž mi nejdřív myš, prosím. Prosím, ukaž. Ukaž? Ano, to je myš. A s kým ještě spínkáš? Kdo je to? Krtek a? Myška. Kdo je to? A s kým spínkáš ještě? Kdo to byl? To třetí? Kaja Pinka. Kaja spínka. A co musí dělat Adamek? Pinka. Chceš být potichu, že? Nesmíš křičet, když spínká Kajk. No jej, ty uličníku. Ja,